Jo, tak to bude v pohodě, si myslím. Až na toho tradera, co tam nevím, co dělá. Čau, tady Kikingcraft u mého úplně prvního videa. Jsem moc rád, že se na to koukáte a v dnešním videu bych chtěl postavit umělý kopec pro můj budoucí palác. Tak nezapomeňte dávat odběr a like. Tak kde bych začal? Ale jak vidím, tak už je asi noc, tak se půjdu vyspat a dodělám to ráno. Ještě se najím, protože mám docela hunger a už konečně budeme moct spát. A zvládneme se dívat i na romantický západ slunce. Jo, a co jsem zapomněl říct, tak tohle je moje survival série, tak když tak mi do komentářů napište, co bych třeba mohl vylepšit. Já nemůžu spát, ještě není noc. Ještě počkáme a konečně budu moct jít spát, abychom mohli zítra stavět můj umělý kopec. Nevadí, tak ještě chvilku počkáme, ale už mě to trošku začíná štvát. Ale snad už jenom za chvilku budeme spát. Jo, teď už to jde, tak se vyspíme. Dobrou noc. To je ale krásné ráno. Tak dobré ráno na stavění umělého kopce pro budoucí palác. Spíš přemýšlíme, se začneme tady vepředu nebo vzadu. Ale se začneme tady, tak už stačí jenom položit pár bloků a můžeme začít. Vykopeme tady kytičku, abychom mohli položit hlínu a už si myslím, že stačí postavit tady předek a potom jenom pokládat bloky, protože když bude díra, tak tam nemusíme dávat hlínu. Navíc ji nemám tak hodně, ale i tak si myslím, že ji mám opravdu hodně. Takže můžeme stavět a jdeme na to. Myslím si, že to vypadá docela hezky, takže si myslím, že to nemusí být tak špatné. Jo, tak to bude v pohodě, si myslím. Až na toho tradera, co tam nevím, co dělá. Si myslím, že to nebude až tak špatné. Tak napište schválně do komentářů, jestli se vám to líbí nebo ne. A jdeme dál. To jsem ani nečekal, že mi dojde hlína, takže tady v tom kopci natěžíme, protože tady stejně nebude. To už mi snad bude stačit, doufám, tak se vystavíme a jdeme zase stavět náš umělý kopec. Tak mi zase došel, tak si trošku dotěžím a snad už mi to konečně bude stačit. A nic se nebojte psát do komentářů, protože mi to podpoří, takže jo, tady jsem, tak to byla voda, ale asi by se blbě dostávalo. Tak se klidně nebojte nic napsat do komentářů, mě to naopak podpoří. Takže se nebojte, že by se mi to nějak nelíbilo. A ten odběr mě podpoří hodně a pro vás je to jen pár kliků, tak budu strašně moc rád, pokud mi to dáte, protože vám to nic neudělá a mě to udělá strašně hodně. I ten like mě to strašně podpoří. Tak už jdeme zpátky, snad mi ta hlína bude vystačí a poběhneme si a dostavíme tento umělý kopec a v příštích videích bych chtěl postavit postupně tento palác, tak se pak nezapomeňte koukat. A pokud se na toto video díváte později, tak už by to tam mělo být. A samozřejmě, že jsem to já, takže mi nedošla hlína. Ale teď už si ji radši vykopu tady. Takže už jenom málo hlíny mi bude stačit a budu to moct dostavět. Ale zase doufám, že mi to zase vyjde, protože jako jak se znám, tak by mi to nemuselo vystačit. Ale jak vidím, tak mi to stejně nevystačí, takže si budu muset dokopat další. Ale samozřejmě, že mi to nevystačilo přesně o jeden. Tak si ho vykopeme a konečně tam dáme ten poslední a můj umělý kopec bude hotový. Radši si vykopeme 2, protože jak se znám,
tak by mi to zase nevystačilo. Takže už tam jenom položíme a jsme na konci. Takže už to vypadá, že se taky zase blíží k večeru. Tady ten vodní trader, nevím, co tady dělá, ale to je snad všude, ale tak se jdeme vyspat. Takhle bych dostal moc velký damage. Já jsem moc rád, že jste se koukali na dnešní video, že tady ovečka se prochází. Ještě pořád nemůžu spát, no tak ještě není v noci, je pravda. Už toho mám zkušenost z minula, asi. Tak jsem se moc neponaučil, jak vidím, ale teď už spíme, takže to bude asi pro dnešní video všechno. Jsem moc rád, že jste se koukali. Ještě tady zabijeme ovečku, ale to není zajímavý. A to je teda pro dnešní video všechno, tak já se s vámi loučím. Zdar. Uvidíme se u dalšího videa. Takže zdar všichni Minecraftáci.